Máte možnost jednak vlastně na webu stránky dámenavás.cz jsou všechny ty projekty zveřejněny. Dáme na náměstí Svobody už stojí informační tabule, kde jsou všechny ty projekty. Příští týden v pondělí od 17 hodin na Nové radnici bude veřejná prezentace projektu v tomto ročníku, kdy vlastně se tam dokonce nějaké hlasování, kdy první tři projekty, které na tomto hlasování získají největší podporu, tak ty potom budou zvýrazněny vepředu v tom seznamu těch projektů, aby si toho každý všiml. Aktuálně myslím 63 projektů, které prošly vlastně této kolečko o navržení získání podpory, což bylo potřeba získat minimálně 30 podpisů nebo 300 lajků na webu a pak odborným zhodnocením. Potom v listopadu začne hlasování přes web a budete jakoby moci zvolit si, které ty projekty se budou realizovat. Ještě jenom zopakuju, že se vlastně rozhoduje celkem 30 milionů korun a projekt může maximálně 3 miliony. To je zatím všechno, tak určitě byla nějaká debata. Já když tak ještě zapíšu tady. Teďka můžeš, já tady napíšu tu adresu webu, abyste věděli. Jo, tak já teďka poprosím Patrika, jestli se může přijít. Tak těch zase těch 10-12 minut, tak zhruba, jo? Já jsem přišel si poslechnout to, co vy tady, já jsem vůbec netušil, že budu vystupovat. Takže budu mluvit možná trošičku na přeskáčku. To hlavní v podstatě Tomáš řekl, my jsme začali usilovat o participativní rozpočet tady v Brně někdy před 10 lety přibližně. Povedlo se to po těch minulých komunálních volbách. Ty parametry základní, co tady byly, tak jste slyšeli od Tomáše. Co je důležité říct, není tady Tomáš Koláční, radní pro participaci města Brna, který by k tomu dokázal říct nejvíc, hlavně z toho důvodu, že on to zorganizoval. On jak to měl v kecci, vzal si to pod sebe, tak udělal jednu důležitou věc, že první dva roky v podstatě probíhala přípravná fáze, kdy on zařídil kancelář participace, která ze začátku měla jen jednoho člověka, dneska už má 4 zaměstnance a to je velmi důležité, protože jak má něco úředníky, jak má něco kancelář, tak se to realizuje a hlavně to není tak závislé na té politické vůli, protože jakmile existuje někde nějaký odbor, který se tomu věnuje, tak už není tak úplně jednoduché ho zrušit, i když samozřejmě to nebezpečí tady pořád je. Co k tomu říct? Nejdůležitější asi prvně bylo to, že jsme vstupovali do situace, kdy spousta lidí participaci jako takové vůbec nevěřila. Bylo to po dvou referendech tady v Brně o poloze nádraží, o kterých se odmítli politici bavit úplně, takže spousta lidí rezignovala na to, že by participace mohla fungovat a s tímhletím přijít potom s participativním rozpočtem a doufat, že se ho někdo vůbec zúčastní, bylo docela odvážná záležitost. Naštěstí v Brně se to povedlo. Povedlo se to díky tomu mimo jiné, že participace v Brně je založená na občanské iniciativě. To znamená, že ne, že by politici vám vybrali, na co může, o čem můžete hlasovat, ale lidé v Brně říkají, co by chtěli, přímo navrhují ty projekty. A teprve o těch projektech, které lidé navrhnou, tak o těch se potom hlasuje. Tohle se ukázalo jako výborná myšlenka, protože v Brně v Brně v tom minulém ročníku, minulý rok 2017, hlasovalo 11 000 lidí. Já jsem se před týdnem vrátil ze světové konference o participaci v Římě, o které vám když tak zkusím říct, že budu čas později, za chvíličku. A musím vám říct, že v tomhletom jsme opravdu na světové špičce, protože například samotné město Řím, které rozděluje v té participativní části rozpočtu 17 milionů euro, což je
15krát, 12krát víc než my, tak těm se zúčastnilo za celý Řím 2000 té participace, protože tam poměří ještě mít korupce a podobné věci a taky s tím začali až teď, když to my už to tady tlačíme 4. To bylo za minulý rok, v tomhle roce, kde, jak říkal Tomáš, se rozděluje 30 milionů korun, tak se předpokládá podle toho zájmu účast zhruba 20 tisíc lidí. Ale možná, že když se do toho dáte, že to bude i víc. My když jsme před těmi roky o tom začínali mluvit a když se zjistilo, že konečně jsou na magistrátu lidi, kteří na to slyší, tak jsme uvažovali o tom, že ta participace nebo ta participační část rozpočtu, že se bude týkat tak 1 až 2 %, v ideálním případě 2 % městského rozpočtu. Teď aktuálně je to necelé 0,25 %. Čili my pořád předpokládáme, že se to bude zvyšovat, tak jak se to zvýšilo z 20 milionů na 30 během toho jednoho roku, že se to bude zvyšovat dál. A teoreticky bychom se mohli dostat někam na 300 milionů, což je takový to zhruba maximum, co se v Brně dá rozdělit v této části, protože ty ostatní výdaje z těch, řekněme, 10 až 12 miliard, co Brno má, tak to jsou mandatorní výdaje, které se prostě rozdělit musí, když jsou víceméně dané. My bychom chtěli samozřejmě rozšířit participaci i na jiné věci, než jenom tady na ten grantový, jak se říká, rozpočet, nebo jak jsem slyšel tady, že se tomu říká grantový rozpočet. Grantový schéma. Nebo schéma. Ale přece jenom tam se dá pak mluvit o tom, že se porovnává výše na jednotlivé kapitoly, ale v celku většina těch výdajů, které město dá, tak jsou určeny dopředu. Čili těch 300 milionů je tak absolutní špička. Ono se to pohybuje někde mezi 300 a 500 miliony podle toho, jaký je výběr daní, to znamená, jak funguje ekonomika a tak dál a tak dál. A je v tom potom už všechno, jak to mají třeba finance na školství a podobné věci, čili to už jsou složitý věci. A teďka tady tohle nechám a vrátím se k tomu rozpočtu, co je tady. Od toho jste slyšeli ty základní věci, já jsem přesně to, jak to je, že to je ta občanská iniciativa, což je docela jakoby zácná záležitost. A teďka bych mohl možná říct pár zkušeností z toho Říma, protože byly celkem objevné, hlavní, co bylo, tak jsme zjistili, že opravdu nejsme pozadu, že jsme spíš v té participaci na špičce světové. Mimochodem, když jsme byli jediné město, které se zúčastnilo. A zúčastnili jsme se takovým zvláštním způsobem, protože já jsem zjistil, že se na tu konferenci nikdo nechystá z České republiky. Ptal jsem se v Praze, ptal jsem se v Brně, ptal jsem se v Mariánkách, což je taky město, které používá participativní rozpočet. A nikdo na to nejel, takže já jsem si u rady města Brna vydupal účast s tím, že tam jedu za město, a to hlavně z toho důvodu, že tenhle rok v Římě se zakládala světová organizace měst, které podporují participaci. A já jsem chtěl, aby na město Brno bylo zakládající členem. Já jsem si teď před chvíličkou, jak jsem seděl vzadu, tak jsem si v telefonu stáhl v angličtině draft, návrh té Magny Charty, toho zakládajícího dokumentu. Přeložil jsem ho v Google do češtiny, takže je to taková hodně špatná čeština, ale mám to na flešce a jestli by se to dalo rozdílet, tak se na to můžeme kouknout. To promítnout, když se to dalo. Není to úplně nejdůležitější, není to nejkratší, není to jenom o participativním rozpočtování, je to o participaci obecně, protože to, o čem jsme v Římě mluvili, tak kromě participativních rozpočtů a kromě systému, kterýma se o nich hlasuje, a deliberačních nástrojích a podobných věcech, tak samozřejmě jsme mluvili i o tom, bez čeho participace nemůže existovat, a to je informovanost. Bez transparence, to znamená bez toho, že byste věděli, co vůbec se děje, tak nemůžete vlastně vědět, nemůžete nic navrhovat, nemůžete se ani k tomu vyjádřovat. Takže v Římě se mluvilo o tom, že je nutné zavést otevřené radnice. A já tedy jsem říkal, že podle mého názoru je hrozně důležité soustředit se momentálně na kontrolu moci a na deliberační nástroje. Protože jsme získali zkušenost tady v České republice, že moc často nemusí mít vlastníka. My často mluvíme o tom, že jsou všelijací potři a všelijaké nátlakové skupiny, které samozřejmě můžou a jim. Jo. Takže o tom si na chvilku povíme. Já teď dokončím to, o čem mluvím. A kteří zneužívají participativní nástroje. A
to samozřejmě tak je. A ty pokusy jsou, třeba tady v Brně, protože to participace v podstatě může ten projekt navrhnout každý, tak z městské části zkouším nasadit svého člověka, který navrhne projekt, který chci realizovat v městské části už třeba dlouhodobě, což neříká, že musí být vždycky špatně, protože městské části často ví, co jejich obyvatelé potřebují, ale nebyl to ten původní záměr. Já bych teď řekl takový kratučký příběh, co se stalo právě v Mariánských Lázních, abyste viděli, jak je tohleto důležité. V Mariánských Lázních, které před 4 lety, protože tam vysokým náskokem vyhrála pirátská strana, tak získalo pirátského starostu, tak se rozhodli, že budou dělat participativní rozpočet. Udělali public assembly, tedy veřejné shromáždění, kdy se ptali lidí, co by vlastně v tom městě nejraději chtěli za ty peníze, které měli. Mariánské Lázně mají asi 12 000 obyvatel, čili ten rozpočet není extra moc velký, tak se nemůžou rozšoupnout tak jako my v Brně, najde to do takových částek. A tam zjistili, že nejvíc lidí v Mariánských Lázních by si přálo florbalovou halu. Prostě byli překvapeni, protože do té doby nikdo o tom, že by potřebovali florbalovou halu, neslyšel, nikdo o tom nemluvil, tak si to zopakovali a vyšlo to stejně. Tak o tom přemýšleli dál a protože se jim to pořád ještě nezdálo, tak se rozhodli, že využijí negativní hlasování. To je takový ten systém, kdy máte 2 hlasy pro a 1 hlas proti. Takže ho využili a zjistili v tomto hlasování zajímavou věc. Zjistili, že ve skutečnosti většina obyvatel toho města si nepřeje tady tuhletu halu, ale přeje si trh s čerstvými potravinami a květinami někde ve středu města, což nakonec taky realizovali. A přemýšleli nad tím, jak se mohlo stát, že když dělali veřejné setkání s občany, jak to, že najednou se jim zdálo, že, nebo vyšlo, ne zdálo, ale prostě nejvíc podpisů, nejhlasitější podporu měla ta florbalová hala. A říkali si, to není možný, jestli tady náhodou není nějaký ten motor v pozadí a podobně, zjistili, že ne. Že tam prostě přes základní školu, tak jak se tady o tom mluvilo, že je dobré působit na rodiče přes základní školu, tak přes žáky a přes rodiče, kteří mají děti na základní škole, tak se rozšířila tady ta myšlenka. A ti rodiče prostě byli nejhlasitější a největší skupina na tom setkání. Takže ne z vlastního záměru, ale působili jako lobbystická skupina. A vypadalo to, že prostě nejdůležitější pro Mariánské Lázně je mít florbalovou halu. Nakonec tedy to dopadlo dobře a udělalo se to, co chtěla opravdu většina občanů, protože ta florbalová hala zůstala, myslím, na 3. místě, takže ona se taky někdy v budoucnu nejspíš bude realizovat. Ale je na tom vidět, že i s velmi dobrým úmyslem se dá udělat špatná věc. Ona totiž ve skutečnosti není, řekněme, demokracie. Zastupitelská demokracie, participativní, nebo ve světě se to říká, institucionální demokracie, ona je to furt jedna demokracie. Ty věci se dají dělat prostě buď dobře, nebo špatně. A to, že používáte prvky přímé demokracie, to samozřejmě tu samotnou účast demokracie, rozhodování vylepšuje. Ale i tyhle ty prvky přímé demokracie prostě potřeba používat s rozmyslem a dají se, i tyhle se dají s dobrým úmyslem použít špatně. Takže i tohle to je hrozně důležitý. Takže příští konferenci celosvětovou na Taichungu, kdy už bude fungovat, to je na Tajvan, kdy už bude fungovat ta, doufám, ta celosvětová síť, a kdy si budeme navzájem pomáhat od Rio de Janeiro po Japonsko, protože v tom Římě opravdu bylo ten celý svět, tak tam budeme mluvit tady o tomhle doufám. A teď, protože mám pocit, že budu hrozně dlouho, že se mi krátí čas, jenom vidím, že jste to určitě skupiroval. Ne, jenom jsem to zvětšil písmo. Dobře, děkuji. Tohle to je návrh nové Magny Charty, to je ta zakládající listina. Můžeme to posouvat, protože samotná ta listina je až dál. Jo, abych si to měl posouvat sám, že? Tady můžete číst, jak jsme k tomu došli. To setkání v Římě trvalo necelý týden, 4 dny bylo veřejné, takže tam mohli chodit všichni. Bylo to zajímavé v tom, možná ještě taková poznámka. V Itálii teďka je to velmi prosazovaná záležitost. V Itálii vzniklo první ministerstvo participace a přímé demokracie, má svého vlastního ministra, s kterým jsme se taky setkali. Podporuje to místopředseda italské vlády a, jak říkám, hodně měst v Itálii.
Tady to je taková předmluva k tomu, jak to probíhalo, takže prosím ještě dolů. Teď jsme řešili, co je toto. A tady je samotná ta listina. Takže tady prosím, buď to můžu číst. No čtěte to, proč to není vidět. Ale můžete to mít na internetu někam, kdybychom si to přečetli dole? Ale ne, tak ono to řekne možná. Víte co, teď zrovna se účastníte opravdu, jak se říká, in time, to znamená, teď jste ve fázi, kdy čtete návrh, není to ještě úplně konečná podoba té listiny, a můžete se k ní dokonce přes internet sami vyjádřit v tom směru, že je podpoříte, protože i každý jednotlivý občan z celého světa se může k tomuhle vyjádřit. Já tady nechám nějaké odkazy, když tak a tak podobně. Ta samotná listina zní takto, protože tady my jsme skočili nahoru nebo dolů. Věříme, že demokratická města jsou místa, kde lidé nepřestávají pracovat, aby se stali demokratičtějšími. Demokracii města hledají, experimentují, hledají způsoby nové, staré, osvědčené a neprokázané, jak prohloubit účast. Připomínám, že jsem to teď hodil do Google, takže to je prostě strojový překlad. Demokratická města nikdy nejsou spokojena s dnešními demokratickými pokroky, protože jsou příliš zaneprázdněna práci na zítřejším pokroku. Město demokracie se snaží vytvořit fyzické prostory, kde mohou být lidé spolu vzájemně projednávat a dělat demokratická rozhodnutí společně, svobodně a bezpečně. To už jsou ty jednotlivé body, ke kterým se města, která podepíšou, nebo i celé oblasti, které podepíšou tuto listinu, které by měly podporovat. To znamená, že vzniknou prostory, které zaplatí nebo udělá radnice, podobné, jako jsou třeba tady, a kdyby se lidi scházeli, měli možnost scházet a veřejně diskutovat, veřejně projednávat a veřejně taky dávat návrhy směrem zastupitelům, co by se mělo dělat. V demokratických městech mohou mít tyto prostory jakoukoliv formu, od dříve opuštěných budov, přes knihovny do škol, do ulic regenerovaných, v brutální dopravy, do center a tak dál a tak dál. Jak říkám, je to strojový překlad a navíc to reflektuje skutečnost nebo realitu z celého světa, kde jsou v některých částech výrazně jaksi dopředu s přímou demokracií, například ve Švýcarsku, což je všeobecně známo, nebo v Jižní Koreji, kde jsou naše partnerské město používá přímou demokracii už 30 let, naprosto bez problémů, ale jsou i oblasti, kde nemají žádnou zkušenost. Aby jsme si to stáhli v Brnu. Tady v Brně jsme vymysleli to, nebo inicializovali asi před rokem to, že ty participativní místa budou v knihovně Jiřího Majena. To znamená, tam, kde máte pobočku knihovny Jiřího Majena, tak tam v současné době se připravují všechny tady tyhle prostory a tyhle možnosti. Tam můžete chodit, můžete tam již dnes hlasovat v tom participativním rozpočtu, můžete se tam získávat informace, a v budoucnu bude možné se tam prostě scházet právě tady nad těmi ty participativními postupy. Tak, město demokracie je místem, kde se občané mohou rozhodovat, kde občané mohou rozhodovat o jakékoliv otázce nebo otázce, na které se mohou politici dohodnout. Občané a politici jsou si rovní. Tady jde o to, zvlášť v našem právním systému, že samozřejmě zastupitelé nemůžou všechno. Mohou jednat jenom v rámci zákona. Čili občané, čili vy nemůžete rozhodnout o ničem, o čem nemůžou rozhodnout zastupitelé. Ano, něco je na úrovni státu, něco je na úrovni města, ale v zásadě na té úrovni města by mělo participativní město dospět do stádia, kde občané mohou dát svůj návrh, který má stejnou váhu a stejně se projednává jako návrh, který podají politici. My jsme do tohoto stádia už dospěli v tom participativním rozpočtu, protože pokud dneska kdokoliv z vás, to asi víte, dá návrh v tom participativním rozpočtu tento rok například, tak se projednává potom na úřadu naprosto stejně jako jakýkoliv jiný návrh, který dal nějaký politik, nějaká strana nebo někdo jiný. Tak, já jenom jestli, je to ještě pět minutiček asi, ale když máme jednoho speakera, tak na něho taky vyjde čas. Já právě jsem si začal říkat, že ten dokument je hrozně dlouhý. A spíš takhle, když to budeme posouvat, tak se tam zkusíme najít nějaké zajímavější věci. Tady je zajímavé, že
chrání to město od národních hlav. To je na tom Izraelčané. A tohle je věc, která v tom dokumentu původně nebyla. Byl to pozměňovací návrh až úplně poslední den té římské konference. Z našeho pohledu je trošku kontroverzní, protože tohle je bod, kvůli kterému si myslím, že se bude značná část politiků zdráhat to podepsat, nebo tady o tomto rozhodnout. Ale musím říct, že to není, stejně jako celá ta listina není jaksi zaměřená proti zastupitelské demokracii. Je to reflexe toho, že tohle vzešlo z jiného kontinentu. Teď si úplně přesně nepamatuju, kdo to navrhl, ale z jiného právního prostředí. U nás samozřejmě se nedá mluvit o tom, a jak jsem říkal před chvilkou, že když by lidé chtěli změnit zákon, což tady v podstatě jde, nebo jednat proti zákoně, že by je v tom město podrželo, o tom se nedá mluvit. Ale myslím si, že ani našemu chápání participace je něco takového tak vzdálené, že si myslím, že to ani nikoho v podstatě nenapadlo. Tam jde o to, že v některých částech světa fungují zákony, které ještě bychom nazvali jako segregační, protože některé skupiny obyvatel se ani nemůžou účastnit toho rozhodování. A protože v těch částech světa, ale taky místní samosprávy mají úplně jinak vymezenou svou pravomoc, tak mohou se rozhodnout, že tyhle skupiny, ať už jsou odlišené jakýmkoliv znakem, společným, národnostním nebo nějakým jiným, takže do toho rozhodování zahrnout. My tady v Brně jsme se k tomu nejvíc přiblížili, teď myslím to tomu ne té špatné stránce věci, ale to je dobré v tom, že my tady jako univerzitní město máme spoustu lidí, kteří tady jenom pracují nebo studují, ale přitom tady nemají trvalé bydliště. Naše právní prostředí tím pádem těm lidem nedovoluje se vyjádřit. Tady nemůžeme hlasovat třeba referendum, tak nemůžou hlasovat to participativní rozpočtování ani dnes. My jsme to řešili tak, že těchto lidé můžou už dnes ten projekt navrhnout. Ano, oni někde vidí tady třeba 10 let, nebo tady studují dlouho na vysoké škole a ví, že v jejich ulici by bylo něco potřeba, tak proč jim tu nedovolit, aby navrhli nějaký projekt, já nevím, třeba výsadbu haly nebo něco takového, což se děje, to na výsadbu haly. Ale nemůžou pak hlasovat, pak už to je na lidech, kteří tady opravdu mají trvalé bydliště. My přemýšlíme nad tím, jak těm lidem umožnit to hlasování, ale jak říkám, přesto naše právní prostředí je tohle docela velký hříš. Je zajímavý, jak teda velmi rychle jste odhalil tu nejzajímavější část tady té hlasování. Města, ano, mluvilo se na konferenci o tom, že, nebo ne, že, ale o tom, jak pracovat s mladou generací, to znamená s lidmi, kteří jsou momentálně na základních a středních školách, protože v podstatě všichni přijímají tu myšlenku, že participace je myšlenka budoucnosti. A za 10 let, když se tak vezmeme, tak budou hodně rozhodovat lidé, kteří dneska jsou právě ještě školáci. Musím říct, že tady v tomto jsme v Brně taky zachytili vývoj, protože už v tom minulém volebním období na Brně střed probíhal takový projekt na základních školách, kde se školáci vyjadřovali participaci a navrhovali tedy nějaká řešení a tak podobně. Tohle to nebyl na rozdíl od všeho ostatního projekt ANO Pirátů, ale zařídil to Martin Landa, starosta. To, takže jako, není to, je fajn, že to není jaksi jednoduchý záležitost jenom jedné strany, i když na druhé straně tady v Brně mám velké obavy, co se stane, když by nebyl.